Veroňku ne. Co? Ale drčí místo toho točení na podporadě. Něco se mi totálně. A máš peníze? Má. Mám. Plastiku. No, Tak ne. Vystaráno, ukaž mi ještě jednou fotoaparát. Hej, tak... Teďko natáčej. Tak jdem, tak Tak jdem. na kafe odejď natáčej. Jo, tak se vrátím ještě, musím. Ale podej mu to. Když se mi dostanu. Ty chceš ještě přání k tomu? Hej, ty víš, on se mi dostat, než mi to necháde, čusti, No jasně. Dostaneš, Honza to ošakuje, já vím, že to Honza ošakuje. Zaplatí ho, ty dobrý. Fakt? To jsi udělal? Ne. Vodka, strýda, vodka, už dál. Jo, dál, kanál. No, vy ještě nevíte, co máš říkat. Vlastně máme počítač. Kolik to stojí? 26. To tam je. To si děláte sám do kolekci. To ani náhodou. Ty to pozvala. To ani náhodou, to nemůžu Ale říct. tak to není. Tak máte pokřivku, no. Jo, já nemůžu si 50. No dobře, ale je to teď 150, tak jo. To je tak půl planetu. No tak to je pokřivku. A je to... No a jednoho. To je vážně, ne, chlapci. Dejte ruku. Jsme to dostali. Co jsme Já dostali jsem na poslední Jejské? zvonění. Dejte se sem. Děkujem. Děkujeme moc. Ještě si, když tak vedle to chvíli potrvá. Takový nás, když Chlapci tak mají... může. Já? Děkuji. Když jsme ho počítali, měl by to jestli 100. My jsme měli pod čepicí. Ale nevěřte nám. No, to jako tomu věřte. Známe to sám z toho nevěřte. Ne, Máme dneska potoční. jo, 22. Můžeme přijít k něj pokračovat. To je na dlouho. 40. Jde to bylo. Já vám to Jestli, potřebuji. jestli. Jasný, jasný. Vy jste nezávislý nákupčí. Máme taky pomáhat. Ne. My nemůžeme vy nejste zauratý právě. To taky ne. Ještě nemůže. Můžete nám to prostě Ne, děkuji. Mě to nezabere. Tak tady ho bude. Už mlčím. To by mohlo trochu štěstivý. Tady je... Jo. Tak to už máme 20 a chybí nám 6 korun. To se snad dá, ne? Když chceme maturovat z té matematiky, tak to budeme muset umět spočítat. Určitě bude dobře. Nám vrátíte.
My vám to tu asi necháme možná, To je všechno. my vám to tu necháme všechno, jestli to stačí, tak my to tu necháme To všechno. můžete nechat. Já děkuji. My taky děkujeme. Díky moc. Ty vám posleme, nashledanou. To doma. Ty vole, tak to už.